You and my basic. Takže čus! A mám tady hosta, který nechce mluvit, protože to nechce mluvit. Dělej, řekni něco. Čau. Jsme na privátním serveru. To nová série z privátního serveru. A my budeme protáčet. A já žeru rohlík. S máslem. A se sámem. Je to idiot. Toto jsem nechtěl říct, toto vyštyhnem. Hele, co to je? A Už máš jenom... Za kolik máš? je to lepší. Jo, a vy tady vidíte link, ale stejně se nepřipojíte na ten privát, takže to ani nemusíte zkoušet. Takže se nepřipravil na ten účet. Nejde registrace. Jaha. Takže nejde tady věž, nejde tady záchod, nejde tady čarodejnice. Zlatý rám tady nejde. To je všechno. Taky něco říkej. Jo, je to nuda. To je, tak musíš něco říkat. No, Martin hraje šejka. Ne, já jsem si tady dělal jídlo před nahráváním. A nechtějte vědět, co mi tady pustil. Víte, co myslíme? Když vám vaše rodiče odejdou, všichni z rodiny a jste jenom doma sám, tak víte, co myslíme. Ale nějaký lidi to asi nevědějí, tak ať se na tohle video nekoukají. Ne, já si mám srandu. Teďka vidíte ten název, co mi tady pustil na monitoru. Jaký název? No to tam dám poznámku. Jo. My si to, a to nechci tady říkat do videa, protože to je neslušné. Hele, epická zbraň. Škoda je horší. Mě už to nebaví, už něco dělej. No vždyť půjdem do podzemka. No, já to chci vidět pod zemkou. Já teďka říkám informace. Jinak, mám nové intro, takže doufám, že se vám líbí. Mě ne, teda mě jo. Ještě tady mám v záloze 2 další. Dobře, jdem do podzemí. Podzemí! To, vypni to fakt. Čuráku. Hele, Spisisová, já tady nestrpím v tom Jo, co to je Martin? Neříkal jsi něco před videem. Jo, já vím. Je dole! Pojď si plácnout. Ne, já jsem Pojď, hezčí. pojď si. hezčí. Dá jsem Co to já, hezčí? ty ne. Jdem dál. Buď ticho. Proč ne? Protože buď ticho. Ty vole, taková kočka. To není kočka, to je takzvaný panter. A toho dáme. Ne. Chceš si taky kliknout? Dobře, já si kliknu. Já si na to Klikni kliknu. si. Já si na to kliknu. Klikni. Klikl jsem si na to. A dej ještě přetočit. Ono se to občas takhle bagne, no. Ještě To prohraje, to Hele. prohraje, to prohraje. Pálova šťastná ruka, To takže... prohraje, to já prohraju. To prohraje. Pálova šťastná ruka zklamala, ty šmejde. To jsi neměl. Ale ono to není pravda. Je to kokos. Tam ten páne. Hej ty vole, co to tam má? Hej! Oh! Ej! Oh! Hej! Všichni ruce nahoru. Co to je? Všichni ruce nahoru. Počkej, jo, počkej. Ty neznáš, všichni ruce Ne. nahoru. Ej, ej, ej. Já to znám, ale teďka si nemůžu vzpomenout, co to je. Si ze mě děláš
prdel nebo co? Já jsem úplně, tu nemluv prostě fakt. Je to od debilních keců. Jo. Ne. A jak se to jmenuje, no? Všechny ruce. Ej, všichni proti zdi. Jo, debilní keci, ty. No. Party, nebo co to, kalba. Kalba. Já jsem to už dlouho neviděl. Jo a můžu se zeptat, natočili, jaká to bude otázka jako, natočili debilní keci písničku Lakujeme vozy? Nebo něco takového? Co ptáš všechny nebo mě? Tebe? Ne. Jo. Mm. Klidně si koukněte, dejte debilní keci a tam bude Lakujeme vozy. A jsme prostě bozy, nebo nějak tak. Za chvilku budu ty vole. Jo, za chvilku budu lakovat něco svýho a to pak nedopadne dobře. Bambus! My jsme dneska při hudebce měli zpívat nějaký písničky. A oni tam mlčeli, protože to bylo na skupiny. A jeho napadla nějaká kytka, že jo? Nebo co? Měli jsme dělat kytky jako na... No zpívat o kytkách, něco. Tak on řekl chlupatej ten kaktus. Ne já, chlupatý kaktus, ten mám rád, je to můj zelený kamarád. Vole. A to je nějaká písnička, že jo? No, já vím, no je to, vole, ty máš fakt rozvyklanou. No víš, jak jsou starý. No vím. Já jsem mu dal nejhorší židli, co tady je. No, No možná jsou ještě mladší než já. nebo hezčí než ty. Si dělám srandu. Ještě jenom On to je hairstyle, on má hairstyle. Ne, nemám, já si neděluju vlastně jako tenhle fidget. Jako vy se trošku normálně, fakt. Jo, sorry. Neříkej sorry, když nevíš, co to znamená. Vím, Tak to. promiň. Jo, dobře. Ty vole, dobře, že jo. A nemluv prostě. Co si sebe dělá paného chytrého. No ve videích to je strašný, když někdo mluví prostě, to je takový... No dobře, tak promiň. Já to nemám rád. Jenom když jsi nějaký ožralý, tak to beru, ale... Ty jsi nic Jsem nepil, ožralej. ty jsi nic teďka nepil. A můžu se zeptat, počkej. Na co to jsou tady, na co je tohle? To mám do věže, to si nevšímej. A proč na co máš do věže? Proč máš do věže? Tam mám takový pomocníky, Kunigundu, teď se netlem, Kuníkunda. pak magický Marek se to jmenuje. Ty vole, Marek, ty vole. A to, co Velký tě Marek. nezná, máme tady Epic. Počkej, ještě jednou tu kundu. Kunigunda, sakra, to jsi úplně fakt. Kuníkunda. My se mu nesmějeme, jenom je to Kuníkunda. Blbější jméno jsem ještě nikdy neslyšel. Já jo. Moje co? Já jsem taky neslyšel, já jsem taky neslyšel blbější jméno než Martin, vole. Já se nejmenuji Martin. No dobře, tak se jmenuje, vole, Božkov. Nejmenuji se Martin. Božkov Ne, já jsem řekl Epic. Božkov Tuzemský, ty mám rád. A já taky, ale máme ho tady doma. No, a ještě Mě užil kousek sámu mezi zubama. Se vole, on se tady škrabe v puse. Hej, co to je? Hej, to nemám. To je gel. No co gel? Gel na vlasy, představ si Ty to. vole, To je jak, já nevím, no. No ještě do toho dám 10 hub a pak půjdeme na to podzemí. Hej, Martine. Kravata. No co, třeba... Sakra. Co je? O jedno horší. Hele, další Epic. O 34 horší, no tak to ne. A jak poznáš, že to je epic? Normálně vím, co to je Epic. 4, 5, taky ho někdy překliknu, ale 6. Hovna. Vidíš? Tady je Epic, já jsem normálně překlik. Ano, o 15 lepší. A no, co je to šála? Ti přidává ty. On skoro vůbec neumí šejkat, jo, takže se nedivte, že má takovýhle otázky, ty jdou mě šejkat. Ale třeba. ono to je taková, to je prostě takový divný. To je prostě věci, máš prostě postavu a dáváš si tady věci. Jo. A zlepšuješ si obranost. Ty vole, hele, a ten, jak se to jmenuje, čaro obchod, ten hlavní, ten vypadá, kdyby hulil něco. No teďka. Mapa! Tu jsem vždycky moc rád chtěl. Ty logo, ty jsi koupil. Hele, a jak dlouho už nahráváme?
Nevím, mě to je jedno, ale musíme je zabavit, teď jsme tady protáčeli. No, Takže jdem do zbrojírny, což je vždycky lepší, protože tady padají epic zbraně. Tam vždycky jí bavilo. Pane bože, říkej něco, a ne něco blbýho. A nic nepouštěj, to je dobře. Že jsi v sekci hudba. No, to není. Hele, musím vám říct, budeme dávat otázky. Na příští pište toho do komentáře. Tam nikdo nic nenapíše, epic zbraň je lepší. Tada. A tohle se mi moc nelíbí. Hele, a proč ti nesměj psát do toho? Do Směj, komentáře? ale stejně nikdo nic nenapíše. Nebo někdo občas, jo. Třeba divíš. No, třeba. To je Sapča, jo. Divíš je Sapča. Takový ten, jak se jmenuje na YouTube? Co? Divíš. Duby. Dosy. Hele, to je a so- divíši, já jsem nic neřekl, to všechno To je řekl zkaz- Martin. To je vzkaz pro Diviše. Ne! Nesmys! Ono to zmizelo, stejně to bylo horší. Hej, Martine. Teďka Diviš úplně závidí. Chicken Master! Jaj! Tak ten je blbej. Ale je lepší než tohle, takže si to vezmeme do věže. Až bude A je fungovat. to docela pěkný. Nelechte mě na té nose. Já ti nelechám na noze. Ale Ty chtěl vole, si. tady si jenom trenkáš, ty vole. Fuj. On tady nápej. Tak odešel, takže já to budu líp komentovat. Takže nové zboží. Ale vy jste křesťanská rodina? Ne. Proč tam máte papeže? Francouzský nebo nějak tak? Jako ta knížka. No. Ne, pásek! Já ho překliknul! Ty jsi chuj. Pápeže, já nevím, kde to mamka vzala. Ona je trošku věřící. Jo? Trošku. To je správně. Ne, to tady není. Proč? Kdo je věřící, tak ať si nevěří, protože Bůh fakt neexistuje. A víte, na co věří Martin? Jo, víme, všichni to víme, já věřím na hrob, věřím. Já se těším, až budu Ne, věřím na reinkarnaci. A kdyby to někdo nevěděl, tak se ať si to najde. A najde. Prostě, že se vaše duše přemístí do jiného těla a žijete od znova. Nebo zvířete, nebo já nevím. Ale dá se to nějak Kámo, já překlik bodky. Dobře, dáme do toho 10 hub a konec. Hele, Helma! Ale to už říkáš, 16. ale to už říkáš jako, že No jo, ale jako chápeš, ne? minulý 10, 20 o... A to bylo včera v obchodě zas. No. Protože když nic nepadá. Jeden, 2, 3. Ale ne, mám je, mám. A počkej, třeba jsou hnusný. Váš? Jsou blbý. 4, 5, 6, 7. Sakra. 7, 8, 8, 9, 9. 10. A to vidět, že to nemá překlikávat. Je to lepší. Šumíš, co? No, už máš 10, tak už to máš poslední. Ne, teď ještě poslední. Počkej, to je lepší, že jo? Aha, počkej, to je úplně na něco jiného. A poslední hubka, tak jdem na to. Tak teď jdem do toho podzemíčka. Podzemí, do hrobu jdem. Že jo, Paldo, tam jsme Jo. měli epickou helmu. Aha. Tak si klikni, abys byl v takový Ty vole, tady tu kocku úplně nesnáším. symbioze. Hej, a proč máš tak blbě udělanou tu myš? Jak to prostě... Protože mi blbne. Jo. No, tak dělej. OK. To bagno. To prohraješ. Dobře. Máme nové epické Jo, to, zbraně. a jak vidíte, já jsem dokonalý. Ježiš, No. ty seš nedokonalý stvoření. Nemáš vůbec... Ty! Demente! To je profíska. Čmárnu mě, šmejt. Zkusím ještě takových 10 hub. Ne, 100 hub. Pak to ukončíme. Ne, ještě si jdeme vylepšit pozici. A ty tady nic neskoušej na nás. Ty tady nic neskoušej.
Co, já si jdu kouknout. No, To už jsem selektiv. Jsem selek. já zavolám mamce. Tak Jo? sedí někam Jo, pryč. já nejdřív musím prozvonit. Bože. Tady jsou samý silný levely. A mě taky někdo volá. Hele. Jo, hraje tady docela málo hráčů. Jo. Jo. Tak to je špatný. Ty vole, ne. Ty. Nemluv z prostě a nevolej mi. Já tě nevolal. Je naby. Já tě nevolal. Maxima, jdem na mága. Maxima. Ježiš. On má školačinu, no tak to zkusíme. Ani mě nefoť. To je... Co děláš? Vypni to! Pojď! To je... Justinu! Fakt to vypni. Ježiši, on mě dá ještě, ne? Jo! To ti je stejně dá. To tam. O 10 levelů větší a já jsem ho dal. Škrtmaster. Co se ti líbí víc? Tohle? A nebo tohle? Tam ten luk divnej. Tenhle. Jo. To máš za všechno snahu. Dobře, takže tohle bude konec videa, anebo ještě ne? Ne, jo. Dej podzemí, ještě chvilku. No tak jo. Kolik podzemí? 10? Jo, 10. 10. A proč nemůžeš na ty křížky nebo na ty otazníky? Protože nejdřív musím dodělat tohle podzemí, pak se mi otevře tohle, pak tohle, pak tohle. Jo, a za jak dlouho to budeš mít otevřený? No, když budu hrát v kuse 8 hodin, tak dneska ještě. Jo. A tohle já nedám, to je strašný vyhůl. No takhle, ale kvůli tomu se tváří, že je vyhůl. No čum, vyhůl. Partner, vy. Poslední asi ne. Co? Ještě do 8490 to dáme. A pak vám řekneme informace nakonec, že jo? Jaký? Prostě co dál budu natáčet třeba. Tohle je robot. Jo, to a to neříkej to do speciálu. Mám připravený speciál. A kolik teďka máš odběratelů? Nevím, já nějak 70 něco. Jo, ještě jedna houba. A teďka ještě já chci jednu. Pane bože. Můžu? Jo, dělej. Máš taky šťastnou ruku, že jo? Kočičko, nebuď na mě nasilná. Počkej, já taky říkám zaklínadla, nevím jaký. Sakra, doufám, že to nebylo slyšet. Dělej, žide. Vidí, to by se to vždycky sekne. A to je na obranost, tak to ne. Ježiš, ty jsi kokos. Teďka já ještě ty vole. Já teďka do 80, jo? A to nedá, ne. No tak jo. Ty vole, tichači, ty fakt. Ježiš. Ty to skoro dál, zkoušej to dál. Teď smrdí víc. On tady vypustil ducha, tak... Ne, on tady vypustil ducha. Ty vole, co kecáš? Do prčic. Ta voňavka taky zabíjí, ty vole. Fuj. Ještě zbývá jenom 4 houby, pak to ukončíme. Jo, jasný, Víš, už ti tam píšou smůla. Kde mi píšou smůla? Všude, nejíš. Za chvilku přijde bratr, takže fakt to musíme rychle už ukončit. Ne, aby mi vlez do videa, chápeš? Jak by to bylo zase trapné. Já nesnažím ty videa, když nemluvím, to musím vždycky zařadit půl hodiny nějakou písničku. Tak. V pondělí nevyšel LP, protože mi do toho vždycky někdo les. Ještě 4 houb, no to je jedno. To už je jedno. Kde mám myš? Tady je. Takže, řekni čus, protože jako... Čau. A já tady řeknu ty informace, co budu natáčet. Tady s tímhle Padou, a.k.a. Vojtou Paličkou. A.k.a. Martin Tichý. Na Facebooku to je Martin Ne! Tichý. Martin Ty Tichý. demente! Já nechci být... A posíláme slovo žáže. Ježíš, buď ticho. Ne, si nám srandu. Vymažte si to všichni z hlavy. Ty vole. Takže prostě.
Pravidlo číslo 1. Ty demente. Pravidlo číslo 1. V mých videích se nebude mluvit prostě, jasný? To bude se na problém. Pravidlo číslo 2. Nebudeš si tady dělat srandu. Pokaždý, jestli tady O někdo... tebe prsního. Buď ticho, já ti něco ukážu, ale nesmíš to nikomu říkat. No, ty prsní planta. Jo. No jasný. Ne, pak to nějak. Co dál? Je tady ve slipech. To jsou trinky. Je tady ve slipech. A co už? Takže, budeme natáčet challenge, tady speciálně s panou. Ale já Hej, to je prostý slovo. promiňte, ale já si dám masku, protože mě už všichni lezou na neroby. Co to je si prstíš? To je gel. Prstní Já plantát. zařídím, abys na to už nikdy nešel. Je to studí. Ty vole, Takže. Tak uchylák. Budeme natáčet teda tady challenge. Prostě už to skončí. Jo, takže pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, popřípadně nějaký vhodný komentář. Já se s váma loučím u dalšího videa, fajnového. Zase čus. Ty říkáš poslední slovo, tak něco řekni na rozlučku. Přináším vám mír. No, takže mír do všech zemí, čus.